Teda moment, velký moment pro všechny československý fanoušky League of Legends je právě teď tady. Za prvý jsme tady my dva, což už je samo o sobě obrovský moment. Podle mě zatleskejme si. No a ta důležitější věc je, že Esuba nastupuje do zápasu, který pro ně může znamenat buď to teoreticky tiket do BO3, respektive do tiebreakeru a následně BO3, anebo cestu domů. Což bychom viděli hrozně neradi, protože už jsme se rozloučili s Entropikem pomyslně. A teď bych nerad musel oplakávat Esubu dneska. Je to tak, byla by to velká škoda, velký zklamání, potom co jsme byli trošku opilí tím úspěchem nebo tím spíš předvedeným výkonem ve Světavák. Každopádně ten recept je docela jednoduchý, dvě výhry Esuby, to aby Outplayed neporazili SK Gaming, no a je to tedy tiebreaker za momentálního stavu právě českého a italského týmu. Mimochodem, ještě předtím, než půjdeme do toho draftu a do té hry, tak ve spolupráci s Kaktusem máme soutěž. Pokud půjdete na Instagram Kaktusu a dáte follow, tak na 11 500 se startuje soutěž tady u nás ve Twitchetu. Až tam bude 11 500 sledovatelů. Jak se tomu říká na Instagramu? Sledujících, ne sledovatelů. Tak tady spustíme soutěž u čestky. Takže jestli chcete si tady v Twitchetu zasoutěžit o nějakou tu čestku, tak valte na Instagram Kaktusu a dávejte follow. A teď pojďme do draftu. OK. Zajímavý jména. Některý jména pro mě trošku známější než jiné, které vidím na druhé straně. Vidět, že i ostatní a minor regiony se prošly některýma změnama. A minor regiony, nevíš jak. Vím jak. Ale mě hodně zaujalo, že přichází early pick, relativně early pick na Twitche v rámci reakce na Aphelia. Aphelios Renekton rotace, máme tady zase vibes a ochutnávku toho, co pravděpodobně budou třeba Worlds picky, protože tohle jsou přesně ti čempioni, který se nám vždycky vrací kompetitivně, když se blíží Worlds. Yes, je to tak. Esuba tam má aspoň nějaký special, že jo? Esuba tam má svýho Twitche pro Dennyho. Ten Twitch se nehraje za mě tak moc, jak by se měl hrát momentálně, ale Esuba ta se do něj vrhá velmi často, takže Twitch pro Dennyho. A byl to právě ten Twitch, který podle mě nakopl společně s tou Akali Esubu k tomu, aby obrátila to finále proti Entropiku, když to Denny a Sáter přikl v té hře, tak bylo vidět, že opravdu potom vítězství prahnou a jdou. Ban Pajka, druhé rotaci, obáváš se samozřejmě Pajka u Hungry Pandy. No a jo, ti hráči, ti známí, o kterých jsi mluvil, tak opravdu tam jsou na straně Outplayed, protože Stenboss, Dehaste, Lingard, všechno známí hráči, všechno hráči, kteří vlastně nám tady v každém ročníku EU Masters někde prorotují. V nějakém týmu, někde tady prostě máme. No a teď, když jsme tedy u těch jungle peaků, potom, co máme uzavřený vlastně ten skoro kompletní půl, mimo ale Trundla, tak jdeme do Vi a ta tady má větší prioritu než právě Trundle, což je zajímavý k tomu Twitchovi. Je pravda, že Vi je úplně ideální champion na to lokovat třeba Twitche nebo jiný hypercarryčku, který je relativně imobilní, blbě se dostává vlastně do situace, kdy jako nejde na click road, protože Zaya ti dá Featherstorm a ještě jsou vtipný momenty, kdy Zeri třeba odskakuje s tou Vi někam pryč z toho teamfightu přes tu zeď. Tady tohleto Twitch úplně nemá, takže když dostane Vi ult, tak dostane Vi ult. Ledaže by tam byl champion, který mu z toho dokáže pomoct a já se ptám, přijde Lulu nebo Tahmkench? Je to Lulu. Není to úplně ponorka samozřejmě, protože máme Yumi v banu, ale je to něco podobného, kdy Lulu ti dá speed up, dá ti shield a ty valíš dopředu. A prostě většinou něco zabiješ, když si nemá svůj pozor. Zvlášť u Aphelia je to hodně risky, protože Aphelios, pokud nemá zrovna gravitum, tak je docela snadným cílem. Ale to champion, který by tě neměl takhle vědnavé se přefajčit. Hungry Panda jde pro trše, jasně, když ti nepomůže to, že můžeš odejít po vlastní, tak ti tam přiletí ta lanterna. No a tohle taky dost old school kompozice od Outplayed. Něco, co se nám vrací v těch rotacích championů tam a zpátky. A Esuba, tak samozřejmě čempioni, kteří noví tam jsou, ale taky se to dá považovat za víceméně trošku starší kompozici, trošku klasičtější. A líbí se mi, že ta meta rotuje tímhle směrem. Že to je zase kolem těch proaktivních junglerek, že to je zase kolem těch proaktivních marksmenek, kdy víceméně tam máme tu hypercarry kompozici na obou dvou stranách. No a pak playmakeri na midu, pak na topu se tím látí. Dvě postavy, co se actually můžou zabít, a jedna z nich hraje Ignite, takže to je rozhodně pozitivní. A tohle byla zábavná hra, minimálně. Tohle je fakt zábavný pick. Já koule. Ten tady ve hře samozřejmě není jenom. Kdyho máme kluka zlatýho, tyjo. Kde ho máme, jak nám chybí, jak se asi má těch 10 minut potom, co skončila hra. Je tam Silas pick k mému překvapení.
prošel přes druhou banovací fázi. Mm. A byly tam tři čempioni, na který jsem koukal a kteří evidentně byli problém a mohli odstranit jenom dva z nich logicky. První byla Yumi, protože Twitch Yumi kombinace je pořád hodně nepříjemná, ale podle mě Yumi vlastně byla nejmenší problém už jenom z toho důvodu, že je nahraditelná skrze Lulu, která ve výsledku přišla. Byly tam dva midlane picky, který si myslím, že měly být odstraněný spíš než Yumi, protože mohli vyhrát lepší midlane matchup, což i tak midlane matchup je dost dobrý, ale jako pro ahry. Ale hlavně mohli trošku pušnout Sajátora za hranice těch silných metapiků. A byl tam hodně, hodně silný úhel na Sylase, který podle mě nebyl vůbec respektovaný, protože tady je Sylas, který má k dispozici Dominus od Renektora, má k dispozici Spirit Rush od Ahry a má k dispozici Vi Ultimátku. Jo. To jsou podle mě jako velký nástroje, když vystřelíš tím Ečkem dopředu, dáš někomu Vi Ult a rovnou mu hážeš středně na hlavu. Jo, toto. Já jsem se hrozně lekl třeba. Já taky. No a druhý champion, který teda do baru přišel, tak byla LeBalanced. Víme, že Sajátor má hodně rád LeBlanc, viděli jsme, co s ní dokáže a je to champion, který odpovídá vlastně tomu hernímu projevu, který Sajátor má. Stejně tak jako Akali. Akali nevím, jestli byla v banu nebo nebyla, ale tady by nebyla rozumným pikem, takže ta podle mě nemusí přijít. Lindgaard je černobílej, to je zajímavý. Hmm. Máme upír. Vždycky přehlídku úplně jiných artů v každém tady tomhle dílu, v každém tomhle zápase. A tady tenhle tak je za mě takovej jako ještě víc, jo, do animáče. Ještě víc zajímavý. A já doufám, že hlavně takhle zašedlí budou obrazovky hráče Outplayed, že Esuba jim tu hru znepříjemní právě na základě toho, že si neužijou barvičky. A že Suba to zvládne a pak už to bude jenom o tom porazit znovu Fantasmu, kterou Suba stompnula Fantasma. A už zase, Danny, ty seš úchyl, fakt, která to je čuně, teda, ona je to Krisa. Ale, au, basic Dominiona. Okej. Okay. Jane, tohle to není špatný. A spálený flash na levelu 1. Dobrý start. Nevím, jak to Danny stíhá na botlane, možná myslí nějaký miniony, ale za ten flash potík to určitě stojí. Jo, tohle je okej, okay, tohle je fajn. Teďka tam bude Lindgaard společně s Hungry Pandou pushovat, ale jo, tohle je super start. Škoda možná toho prvního basic ataku, otázka je, jestli bych potom jíst asi flashovat dřív, ale to je jedno. Každopádně hezký start a Suba chce být proaktivní, když už tohle vymyslela, ukazuje, že se půjdou snažit. Ten First Strike s tím se hrozně jako urval pytel, možná v LPL, tak se First Strike hrál prakticky na všechno, třeba na Lušna se hrál First Strike. To a to už je nerfnutej, že jo, by the way. Pokud se nepletu, tak na, oni hrajou na 12-14, 12-15. To by mělo být 12-15, ne? Já si teďka úplně nejsem jistý. Je to 12-15 a my teď máme 12-16, jo? Máme 17, máme 16, máme 16 podle mě. Jo, máme 16 podle mě. No, takže onak, už je to nerfnuté i v filozofkách. O, pěkný. To je docela rozdamage, kde nemá level 1, Vašek by si měl dávat pozor, ještě stále čeká, přestaň, že to nestačí. A je vtipný, že ten Twitch i na levelu 1 je pořád dobrý tradovat. S dvěma hráčema, co mají dvojku. Tohle bolí. Tohle je ten nepříjemný poison. Ten by měl dingnout dvojku až potom další minionovi, očividně. Teď už tam šel, doufal, že to padne. Jíkej, jde do souboje, si na něj. Tu sem, uvidíme. Protože Vi není zas tak slabá, tak nastane. To tak, Jíky, už tu začíná medlit, snaží se vyblokovat Vi, to kvěčko, ale zabolelo, přesto to vypadá. Dělotusky flashujou přes zeď, smite na blue buff, Jíky, ale chaseuje, tam je jedenej a first blood, půjde pro Esubu. Ani práce. Lotusky jsou dobrý možná tak na zmrzku v Mirai Mary. Výborně, Sajátor! Ale zatímco Sajátor získává kill na midlane, invade enemy jungle, využí blue buff a Danny by si měl dávat pozor. Který chaseuje Lindgaarda a tohle pro Esubu vypadá fantasticky na všech linkách. Začínáme vyhrávat. Potion a Fleet Footwork. Pomůžou botlane OP přežít, ale nic to nemění na tom, že 2-0 začátek. Skoro až bych řekl solo kill na midu, ale byl tam ten flash spálený, je potřeba dát kredit Dennymu. To má, já Danny mu věřím. No ale, aby se nechal nabejtit, dobře to čte. Danny to dobře čte, teď dokonce bejtí. Krásnej sidestep. Ne. Danny, Danny! Ne! Lotus bere tenhle kill. Škoda, ale obrovská ztráta, baby. Tady bojuje, Suba se snaží, aspoň to půjde pro Jakey, jo. Nový start, tohle je risky, tohle nemůže být, jaký by to měl urát přes klona, ono nemá, no! Nemá klona, nemá klona, Lotus nejenom, že... Lotus je dead, let's go! Creep block! Oh my god, nice! Dva killy pro Esubu, dva killy z divu,
který relativně OP spackali. Nic to nemění na tom, že náš Twitch má 6 milionů, ale na to se teď koukat nebudeme. To je skvělý, jo, ale ignor prostě, spálený flash, k tomu ten Kiloceatora 2 killy pro Jakeyho. No a to je parádní start, to nás musí bavit hlavně šílená early game, jako tohle je jeden kill za minutu a to ještě nemáme ani pátou minutu. Dokonce, že jo, máme 6 killů, takže víc než to a přesně, je to rodeo, je to absolutní rodeo, co se nám tady odehrává. Možná se a to ještě teďka najde Dejs, to bolí! Dejs dostává neskutečný poškození, tady je Jakey! Jo, a už chaseuje zase Vajta, je podlevlená dobrý hook, ale nejsem si jistý, jestli jdou chlapci správným směrem. Tam je stále Sator, možná teda vybere Thrashy jako první target, čeká na ten cooldown, byl trpělej, to se vyplatí, tady je Charm, damage do Thrashy, yes! To jsou ty Jakey, který sbírá 6 kill. To a Esuba rozjíždí parádní jazdu. Neskutečný start! Neskutečná hra, jako tohle je fakt parádní výkon, jakože Esuba tady je opravdu v neskutečném laufu momentálně a já nechápu, proč do toho outplayt jako jdou takhle, proč se outplayt rozhodnou, hele, ok, my prohráváme linky, my jsme prohráli všechny ty skirmishy, ale pojďme na nich znovu a znovu a znovu a pořád se u těch pozicích, pořád se tam snaží donovat, aspoň někdy padne, ale ten třeba nevytahával ani teďka z problému tou lanternou. Toho junglera, prostě ty pozice jako jsou hrozně questionable, nebo ale zase na druhou stranu, je nám to jedno, protože Esuba tady jde do skvělého vedení na startu, tohle potřebujeme. A hlavně dneska to je pro mě jako živá voda, měli jsme tady tři obrovský zklamání a já fakt tu výhru českého týmu už potřebuju a hlavně potřeba, aby Esuba do toho dalšího zápasu bojovala o ten postup, to by jinak bude prostě hrozně smutný, hrozně mrzutý. A co k tomu dál říct, než to, že Esuba začíná tuhle hru parádně, pojďme si to užívat, pojďme doufat, že den taky dostane nějaký zdroje. Jak to bude na Jakeym a na Seatorovi Dejs, něco zkoušel, na Vaška, na Vašek je v klidu. Lotus, že by ho tam naběhl? Ne, a jde vidět, že OP nakonec teda vzali full time tu botlane strategii a řekli si, ale tak tenhle Twitch teda nebude hrát. Když už je to poslední naděje, dostat dozadu Twitche, tak ten Twitch hrát nebude. Já myslím, že Dennis si svoje zdroje najde vždycky, protože jak ho znám, tak on stejně nějakým způsobem byť bude vidět na mapě, bude napingovaný a půjde přes 16 var, tak urve kill na midlane, protože to je hold nemoc, kterou trpí všichni midlaneři. Mm-hmm. 16 lidí ti říká, jak to backneš, ale ty blaho, ještě prostě ti chybí těch 70 goldů do Lost Chapteru, tak se tam vrátí. A já bych očekával, že tohle bude přesně to, co se bude dít. Protože dělo se to i proti Entropiku, upřímně. Mhm, true. Doteď si vzpomínám na ten moment, kdy jsem říkal, a tady je roam od Dennyho, ale ten v životě nemůže vít, protože o něm všichni ví a Denny topingu jak zbysilej a za chvilku se ozvalo an ally has been slain. No. Ne, jako máš pravdu. Protože, ale samozřejmě tam byl bordel na stage a to se jako těžko řekne, protože to tva slyšíš, když ti lidi řvou do sluchátek. Na onlineu je to trochu něco jiného, tam většinou tyhle věci nevycházejí. Ale stejně, on je Denny hrozně drzej s tím Twitchem a většina lidí si říká, to nedá, to neskusí, na to nemá koule. Já koule. Ale on na to koule... nemá koule, ale má zákoulí na to. On na to ty zákoulí má, přesně tak. No, tak tohle už ale hraničí, jako možná s nějakým trestným činem. Denny, tak tady bude ještě nějakou dobu trpět, ale víš proč, jako nakonec asi ani ne, ten pandulák je prostě crazy, jako on pořád s Guardem, který má pickaxe a Noonkiver, vyhrává trady ještě přes Lulu, dvakrát Daggera, jednou Longsword, a on teď vyhrál trade. Je to dobrý pandulák, no? Proto říkám, že ten Twitch by se přeci jenom měl hrát mnohem častěji, Esuba to umí utilizovat výborně, tady je první Drake dokonce, vedení otrli. Teď mám jedinou obavu a to je, jestli umíme pracovat s tím early leadem, jestli to asi bude rozšířovat. Na finals ale jsme viděli, že jo. Pěkně. Ten boss má stále svůj flash, možná bude možná budeme se flashnout. Nakonec to bude bez flashe, nic horšího, pardon, nic lepšího bychom z té nezískali. A myslím, že tady byla jenom šance spálit flash z Renektona, což je hodně cenný summoner spell na Renektonovi, uznávám. Mm-hmm. Ale i tak je to dost v pohodě. Čekával bych, že topside bude dřív nebo později stejně silnější, protože bude lépe scalovat, to je prostě Gwen a teďka, že prohrává do Renektona, to nás asi nepřekvapí, to je prostě normální. To je fakt, ale jako mohl to najít, je to škoda. Velkom by potvrdil to, jak moc chválíme v posledních týdnech, já věřím, že to ještě v téhle hře potvrdí. Denny, tak ten už se blíží ke svému potrku, tam už bude happy,
Twitch. Full build. Přesně, já jsem tu chtěl navázet, že přesně jak říkáš, jako Twitch nic on nepotřebuje, on bude happy. A zase tady pokus o dive ze strany italského týmu, tenhle hook nakonec prolítává. No a tohle teda zatím momentálně je pattern, který OP si budou držet a kdykoliv Esuba neumře na tom botu, tak OP ztrácí čas, ztrácí vizi na druhé straně mapy, ztrácí klidně i farmu, teď momentálně se to odpálí nebo creepy, takže kreator to nemá nějak brutálně zapušovaný, ale taky Velkom ten si chill zatím na topu a to mu to vyhovuje, že jo, protože tím jak se soustředí na Dennyho, tak Velkom ten si tam bude v klidu stříhat nůžkama. Ten boss může zkoušet oliny, ale a tak ven, když se chce vyhnout tomu olinu, tak prostě odejde. To jsi řekl moc hezky. A když nemá Ghosta, tak je to trochu těžší. Ten Ignite ale do jedna V1, obzvláště proti Renekton, vydává velký smysl. A takže chválím Welcomeovo rozhodnutí. Někdy úplně nechápu třeba jeho volbu, protože jsem viděl častokrát Ignite v moment, kdy já bych 100% preferoval Ghost. Mm-hmm. Ale je to asi o preferenci a o herním stylu toho hráče. Nedá se to možná jako čistě generalizovat nebo definovat jenom tím daným matchupem, ale o tom, jak to zrovna cítíš, jakou máš náladu, jak si věříš na soupeře. Když víš, že budeš zabíjet, tak hraješ Ignite. No a teďka Welcome pokračuje v těch tradech, Stanbolt dokonce musí zapnout účko. Welcome ale vypadá to, že dokonce vyhrává už jo. Teď a to je hodně brzo. Pohoda. Víš co, pohoda prostě. Když do tradu s Renskem říkáš, jo, tak Renekton by měl být ten early champion, co to přemlátí, ale pohodex tady, jejky. Ne, dostává tak ten čár, má tohle bylo greedy. Oh my god, naše česká opička dostává přes držku. Shutdown na Davida Jakubce a krvavý oči, který měli SUVáci, se jim teď vymstili. Podobně ostatně jako na botlane, nevím co přesně tam se stalo, ale Denny nám zemřel, když má Overva Summoner spely up. Zemřel nám, když má Vašek Flash a Overgrowth ultimátku připravenou, takže tam se muselo stát nějaký hodně velký mecheche. To je škoda. Já přemýšlím, jestli Vašek je prostě flashená Pelia, ale dostává i Gravitu. Dnes to Overgrowth bude muset přijít na to, aby se udržel naživu. Jiné tam ještě tíká, jo, tady máme ten Vašek Flash. Je tam to kvěčko, dobrý, už jsem se je to tam. Vašek si počkal a trochu vykastroval tady soupeřícího Marksmana. No a máme killy na topu pro Velkoma, super, to je, vidíme rádi, je to ta vůbičená ultimátka. Vašek to je. No? Vašek to je. Vašek čem? Vašek to je. Já jsem to nechytnul na prostě první dva a pak to pocit prostě mě úplně jako zničilo, víc ještě. Hele, komentuj, ty děláš ty. Ne, ne, je to na tobě. Už vidím, co se stalo. Já to vzdávám. Vašek šel vardit a trošku to přecítil. A Denny to přecítil a nerespektoval ten all-in potenciál, který a vlastně na tom jednom itemu, už na tom jednom itemu, má ta dvojice, respektive ten samotný Aphelios, který ho skoro burstnul. Teď neobkyt, tohle by mohlo fungovat. Teátor si budu muset dávat pozor, nemá stopoče. Pádem nedostat přes držku, solidní damage do Angry Pandy. Ajaj, Denny tankuje turret. Má flash. Tam letěl turret hit. Ale ne. A to je blbý, to je moment, je ten drak. Tohle za prvé je drak a za druhé Esuba vedla už o 3000 goldů. Tohle je to neskutečný greedy. A je to jenom 800, já začínám mít normální strach, jako nejen teda ze svého spolukástra, tohle bylo jako na banánu Twitter absolutně tady tohle, musím pochválit Peťu, že jsi to dokázal jako, tohle byla plná fantazie, tohle jako je ukázka toho, co s tebou udělá jeden víkend s banánem ve Svitala. Mm-hmm. To zní taky jako docela dobře, protože nevíte, kdo je Jiřík, že jo. Že jako, to si když tak zjistíte na své vlastní triko tady. Padá Drake, outplayed, no já ti nevím jak ty, ale já tady normálně už začínám jako pomalu se strachovat. A to jsem si teda chtěl užít jízdu Esuby. A já jsem furt v pohodě, protože Esuba furt vede, máme shutdown na Lulu, to je super. Máme Gwen, která začíná hodně vystrkovat růžky. A pořád ztrácí něco málo do toho Renekturna, který je na sidelane, teďka už na druhém a Botrk Power Spike, což je obrovský moment pro Stenbosse a v zápase. Ale Jake, i když to tam trošku pokazil, tak vlastně furt odvádí skvělou práci, je Wukong, tím bych začal a možná i skončil. A máme Sejatora, který
Je to hrozně vtipný, protože o Sajátorovi jsme říkali, že je hráč, který je obrovský talent, že od něj očekáváme strašně moc a že je to takový ten druhý humanoid, který ho tady vychovává Esuba. A pak najednou přišlo výrazné zhoršení. A jednu dobu jsme vlastně mluvili o tom, že Esuba prohrává hlavně kvůli schopnostem nebo neschopnostem svého midlanera, bylo takový kratší období. A hned na to přišla odpověď od Sajátora a zase každou hru, co hraje, neuvěřitelně smír. Yes, je to skvělé. Je to... byl takový prostě malej propad v jeho výsledcích na turnaji. A od toho momentu hraje takhle. To skvělý. Engageuje, flashuje dopředu, hledá pick, jako prvního najde Hungry Pandu společně svým junglerem, což je Iki. Výborně, Denny. Zatímco zbytek pokropí Denny. A Vašek, kterému dodává štíty. Krásná práce. OP ztrácí fight. Který si sami tady vymysleli Amidu. Esuba jenom opětovala ten boj, vytvořila teleport situace a teďka rotuje tomu Heraldovi, který by měla získat. Fantazie, hlavně Esuba si tenhle play promyslela, tohle bylo naplánovaný, tohle bylo vykomunikovaný a nebylo to to, jak Esuba hrála předtím. To znamená chaoticky, chodila do těch dajů FC na ně, teď si řekli, hele kluci, zpomalme, máme furt tu výhodu, máme nafíděný důležitý postavy. A teď už máme i Botrk na Twitchovi, ten to tam zvládl, hezký Herald, krásná práce. Od Esuby. Já to musím pochválit timing, Peťo, protože to, jak jsi tady uvedl ten play potom Sajátora, to byla nádhera. To ti vyšlo famózně a Sajátor krásně podepsal tvoje slova. A velkom se Stenbossem. Je tady neutkají v 1v1, protože Jakey to bude nahánět. Stenboss se musí stáhnout. Cyclone ale nedopadá dobře. Tohle Stenboss se nezasahuje, škoda, protože ta šance tam rozhodně byla. Sajátor tak je momentálně na 3-0, půjde si pro zony. Jo, jo, je to. Opět na midlanerovi Esuby a myslím si, že Sajátor už opravdu zase tu formu na to, aby doručil, má. Jde to vidět a mám radost, že tenhle úvod proti Outfield vypadá takhle, ale pozor, abychom se zase tím nenechali trošku opít, protože minule to taky padlo pěkně a pak tam přišly ty velmi nešťastný trouby, které stály Esubu hru. Esuba ale hituje první power spiky, máme Riftmaker, na to pustíme tak pro Stenbosse, máme Botr, ty fighty budou zajímavější, kde je punishnutej, tak je Dehaze, který momentálně má jenom Lord Chapter a Blastonglandu. To je málo. Tady máme Sajátora, který bude velmi rychle farmit k tomu, aby se dostal na druhý item. Ať to bude zóny, nebo něco agresivnější, ale abych to zóny očekával. Ono se z toho těží strašně. Silas je bestie. Stopoček, který navíc teďka koupil. Sajátor mu umožní dělat to, co dělal celou hru bez toho, aniž by musel spolíhat na to, že dostane Lulu ult, protože zatím to bylo tak, že vždycky skočil dopředu. Dostal Vaškovu ultimátku, což trochu uzavřelo cestu Denimu a ostatním. Ale tím, že máš silnýho Silase a budeš ho prostě takhle buffovat, tak si vystačíš. Jak říkáme a čekáme jenom na ten moment, kdy dostane Overgrowth, zapne Dominus, yes, a začne tam mlátit těma řetězama všechny po hlavě. To je pravda. A ještě koupí ten potík, který tě zvětší. A pak, že na velikosti nezáleží, holky. Podívejte se na Sajátora. Ještě lepší reklama. Ne, já jsem chtěl navázat na to, že Sajátorova forma vlastně přišla hodně podezřelé do poklesu od té doby, co má Sajátor velmi sympatickou slečnu, že ono to jako mohlo mít nějakou spojitost. Aha. A to je samozřejmě legrace, jako víš to. Je pak jako pominulo to líbánkový období, takový to první, ale zase si začal smažit louko. Dehej, stane jde do čarmu. Jakey na to odpovídá. Dobrej klon, dobrej Cyclone. Dobře prodal teda Sajátor. Ještě jeden Spirit Rush. Nechal tam bait a tady je zase Overgrowth. Vašek pomůže pověru s dalšímu hráči. Jo. A to je přeci jenom úkol dobrýho supporta, že hráči rostou, když jsi v týmu spolu s tebou. To já se s nima 168 cm jsem nikdy neměl dobrýho supporta. Potřebuješ Lulu? Já potřebuji jako full time Lulu. Já bych si potřeboval pořád koupit ten Iron Putty. Ale pokus v odkyt, dobrá reakce Sajátora. Docela pěkně to čte, teďka mají odkyt. Krásně. Fnatic už se dělá trošku jinak. Tohleto týmu OP úplně nevychází. Jaký už má rost. Utíká, co jenom mu nohy stačí. Ale jelikož nemá Spirit Rush a Flash už použil, tak tady cestu do bezpečí nenajde. Mezitím, co si Jakey nabídne tady obláčkovýho dráčka, tak zbytek týmu zapušuje mid, obnoví právě, měl by sebrat tu T1 na top lane a dráček, větráček tam bude potom znova, pochopitelně. Hmm. A protože taková už hold bude soula. A myslím si, že Sajátor to stíhá vzít úplně v klidu sám. Bylo by dobrý, kdyby mu někdo koukal. Ta vytažená vize do top side je samozřejmě správná. A pak jenom zase outpushnout tu bot side, kde bude ten Renekton. Ten v teamfightech teďka nemá vůbec žádný business vzhledem k tomu. A co samozřejmě má za itemy, tak Renekton tam nic nevydrží.
koukat tomu Sátorovi, sebrat tu týredničku, anebo teda dobře, hrát to bezpečně, peknout, resetnout si zpátky, znovu počkat na to tempo a pak se vrátit pro tu věž. Hele, není tohle třeba nejvíc insane team do Cloud Souly a celkově do Cloud Drakeu, co můžeš mít. To je strašně dobrý. Já si myslím, že osoba tady může být spokojená. A co teď velkom zkusí ten Vosel? Počká na cooldowny. Slice and dice, kvéčko. Výborně. Teď může jít. Dokonce Stanbolt by měl flashovat. Kdyby nějaký flash měl. Toho damage, kolik dostává, je strašně moc. Krásně wow. Si velkom počká. Chvěle. Tak ven je tak krásný, chytrý, úžasný a vybalancovaný hrdina. To je fantastický. Ale jo, jako je pravda, že Gwen je trošičku přepálená. Já třeba brečím u jiných čempionů, vím, že je mý kolegové, třeba Honza, tak ten jako, ten hodně, Gwen jako ukolejenej. Ale já si myslím, že přece jenom tak Gwen jako dá se kolem toho hrát, ale to se strašně těžký a ty jedna veničky jsou frustrý. Takže Gwen, a hlavně ta interakce, já si myslím, že Gwen by nejvíc uškodil, kdyby se zrušila interakce QE castu. Protože to je na to nejvíc broken, ne? Kdyby si nemohl cancelovat tu QE animaci. Tak pak si myslím, že teoreticky by to bylo slabší a asi by byli možná všichni spokojení. A nebo by to bylo moc? Jako zrušilo by to DNA toho čempa? Myslím si, že by to úplně toho čempa zrušilo. To je to nejvíc broken. To jsou doslova jediný trady, který máš, že jo? Nebo jo? Máš kvédo, tak aspoň nějak, aspoň o půlku zhoršit. Prodloužit něco. Protože víš co, jako to je to strašně broken, že, to, že to je full canceluješ. To se to nezdá správně. Ale nevím, nejsem to planer. Já když proti tomu hraju, tak rovnou skáču z okna, nebo se prostě vybírám a vyhýbám to plince, to je jednoduchý, že jo. A v teamfightech mě vadí ta její mlha, kterou všichni považují za ultimátku, že jo. True, to je crazy. Protože to je naprosto šílený. Ale ten champ je prostě po všech nerfech, změnách a nevím čím vším, pořád strašně dobrý. A to svoje místo na riftu si najde asi vždycky, no. Jo, ten kit je famózní. A je tak ta Zeri, no. Zeri zase má trošku jiný problém po těch nerfech, kdy byla nerfnutá 12krát v těch posledních 14-15 pečích. Tak, a zase bude, že jo, nerfnutá. Tak Zeri má trošku ten problém jako... Dostala včera, ne? Dokonce včera byla nerfnutá. Takže Zeri jako za mě je nastavená stejně v pohodě, protože to je čem, který jako spíš si víš toho, že ti hráči jsou zatraceni dobří. Tak by to asi mělo být, i když u Zeri je to asi možná pořád přehnaný, ale to je jako okay, můj pohled, že, nebo aspoň můj názor, že ta Zeri na tom není zase tak špatně. Ale právě, že Gwen je jako o poznání jednodušší zahrání obecně, že to je problém toho čempiona. Velkom tady nenarazí na Lindgardeho, na nebe spatřený, a Suba to může vytáhnout midem, může tady zapravovat hodně hluboko. Do midové linky svého italského protivníka. Dokonce může jít ohrozit tuhle turetu s tím, že Wukong, Gwen ti to berou neskutečně rychle. No, ale tureta je na půlce. Welcome, dokonce natažený Wild. Jo, Welcome by měl být bezpečí, tu mohu si otáhl na druhou stranu, ještě dává damage po cestě, jak se snaží dostat pryč, odskakuje do bezpečí, Jake engageuje na přijedá čerm, kupuje čas. Danny má čarm. Danny ale dostává čarm a to je flash od italského týmu. Daniel to bude stát život. Život to bude stát i Vaskeda. Esuba se musí stáhnout zpátky, tohle malinko přepískli. Ale ne, tohle škoda, Esuba tady byla na midu a myslela si, že může pušovat bez paniše potom. Byla chycena. A několik hlavně těch klíčových hooků tam naše Langlipen. A to byla paráda, nejdřív Vaška. Teď se z toho neměl jak dostat, zkoušel flashnout, ale to bylo málo. Danny potom taky chycený na ječku, předtím na charm. A outplay tady začínají Barona. A teď je možná čas Esuby, aby oplatil outplay to, co se jim stalo včera. No, pěkně Sátor, trpělivost, dostává stun, má stopoček, kupuje čas, tam to hnedka Vaj do ní točí. To vypadá dobře, to je ono! Další kill padá, Jason Renek to na Stenhouse, má flash a utíká přes zeď do bezpečí. Esuba přesto zvládla zastavit Barona, sebrat u toho 4 killy a teď sami tenhle powerplay můžou pro sebe získat. Bravo, tenhle duel se vždycky otáčí kolem toho, kdo to jinde na Baronovi očividně. Dneska jsou to outplay. Na tohle to bude 1-1. Very nice. Esuba to napravila. A byl to Sátor neskutečně zahráno opět. Pak tam vletěla ta Gwen. Jo, ta Gwen tady byla hodně broken. Ale to musím uznat. Mě Jakey ty přeložil ruku k dílu. Skvělá práce Esuba. Má Barona. A teď už má ten lead, se kterým se dá ukončovat hra, se kterým se dá pracovat. I klidně směrem k té soule, když tam je teď mohly být outplayed. Esuba může vlastně tu soulu klidně nechávat, i když ta soula je podle mě insane do jejich týmu, tak pořád je to Cloud Soula, že jo, pořád je to jedno, ti Cloudraci. To pak dobří, potom co se změnili, potom co byli buffnutí ti notiví drejci, tak je to super, dá ti to fakt dost, ta slow resistance, za mě je parádní.
Ale je pravda, že tady vlastně ani proti slovu nemusíš nějak pracovat, tady maximálně. Tak máš trash play a to je všechno. A jo, skvělá práce od Esuby, která tedy bude hrát do výhody, navíc bude mít tu cloud solo, protože nakonec outplay pro toho Drakea nešle. Sayator je naprostej magor, naprostej, ale to, co tady vytahuje za playe v momenty, ho jeho tým potřebuje nejvíc, fenomenální. Sayator je teďka největší nadějí československé scény na postup do playoffs, play-inu European Masters. So far, no yes. By far spíš v tom případě, že jo? To je prostě chlapík, jak má být. Welcome má fantastickou hru a odvádí skvělou práci a hraje čistě za Gwen. Jejky tam měl pár chybiček, ale vlastně je tu 5-2-5 Wukong s obrovskou kill participací, který zajistil 3 draky pro svůj tým. Nemůže říct půl špatného slova. Na botu to sem tam máme Shakey. Shakey, Denny nemá úplně nejlepší hru. Ale Vašek to trochu vyrovnává. Vašek hraje opravdu dobře. No, ale pak tady máš týpka, který zastavuje skoro až bych řekl jako jednou rukou enemy Barona na základě dobrýho zony a playe a neustálý rotace toho Ečka tam a zpátky přes ty chainy. To, co Sayator dělá poslední dny, ať už to bylo ve Svitavách, nebo tady v group stage play-inu European Masters, je to něco neuvěřitelného. A Sayator hraje podle mě v nejlepší kondici, ve který jsem ho kdy viděl. Mm-hmm. Jo, já bych souhlasil. Možná vyrovnal ten pík, ale zase na druhou stranu, tady to přijel na offline, no jo, řekl, že jo, že to může být momentálně opravdu. Jeho píky v rámci toho, že to převedl pod takem ve Svitavách, neskutečně dopsal ten příběh, ale my máme to srovnání, že jo, Sayatora, když se mu nedaří. Vidíme Esubu, když se Sayatorovi nedaří, a vidíme Esubu, když se Sayatorovi daří, s toho máme radost, ale pozor, abychom ho úplně nepřejpoval, aby neudělal chybu, ne, on je Godlike, a jde do 4. Já nevím, o jaké chyby to mluvíš, já žádnou chybu neznám, Crazy. Žádná chyba neexistuje a žádnou jsem nikdy neviděl. Možná jenom tu, kterou právě teď udělal Jejky, protože nesměl rád stopoči, aby si počkal na tým. Umírá, odevzdává malou bounty, ale pořád je to trade killů. Jejky se vrhnul po hlavě podpořit svýho midlanera, který tam zůstal v obětí tří hráčů. Ten burst damage do enemy hry byl naprosto šílený. A teď tady máme Silase, který dokončil třetí item, což je klobouk, a který navíc má Blasting Wand a je 40 stacků na Dark Seal. 559 ability power má Silas. To je crazy. V 26. minutě, v 27. konkrétně. To je na V9 UL, že jo? Tady opravdu dostaneš Wild Growth a dostaneš do minus a můžeš jít kam tvoje srdce ráčí, nebo si půjčíš ten Spirit Rush a jsi absolutně nezastavitelný ve fightu. A teda já bych si hrozně přál ten Magi Angle, kdyby tam ještě našel Sayator. To by bylo krásný. Vidíme, jestli opravdu Sayator potom Magi je ještě sáhne a ty APčka ještě ne jako zdvojnásobí nebo něco takového, to ne, ale ještě si přidá nějakých 200 jenom na zaprvé Magi a potom tomu buffu z Rabecu, to by bylo parádní. A teď teda Sayator míří na bod, kde ho hlavně nebude mít kdo zastavovat. Tady na Sayatora musíš poslat minimálně 2 lidi. Navíc, co on má Sayator jako druhou cestu run? Nemá on náhodou? To bude Cosmic Insight, to bude Cosmic Insight. Jo, protože on je hrozně tanky, nebo jako jsem to jenom já, nebo se mi zdá až moc tanky? Já vím, že Sayles jako ty HPčka nabírá docela slušně, ale tohle je za mě teda přehnaný. A my to máme katlí a bohužel to nevidíme, to je škoda. Jo, Revitalize a Second Wind. Je tam Revitalize. Ale není, jako, je to crazy, no. Je to crazy. Revitalize je healing, nedává to životy, ale Overgrowth tam není. Jo, Overgrowth tam není, ale je tam aspoň ta druhá cesta, aspoň ten healing. Já jsem čekal, že tam bude ten Overgrowth, když je takhle tanky, ale... A to není třeba, Silas má sám o sobě dostatu a ještě protože je mílíčko, podpořený, že jo, tím, že má ne úplně tradiční ultimátku, tak champion, který mají vždycky víc utility ultimátky, tak dostávají od Riotu větší lásku v podobě statu, zvláště když jsou to mílíčka. Tím co Welcome rozjíždí je na V3, Esuba pushuje midlane, Lengarde musí utíkat pryč, Welcome, skvěle. Stále kupuje čas, jsou tam stopoče, to Leo ale nemá asi moc... Nemá to moc jak zkoušet, nebudu vám hát. Ale výborně Welcome. Shutdown odevzdává, Esuba ale bere midlane inhibitor, bere navíc kill na Hungry Pandovi, který se zdržel. Ten boss se snaží něco ještě zachránit, ale dva inhibitory za Welcome a úplně bohatě stačí. Welcome je tam navíc ještě potrápil. Lenkos. Teleport do flanku, tohle by mohlo být nebezpečný. Teďka navíc ten scouting od Lotuse, který zajistil Bloomu a vizit tím pádem na Esubáky. Esubáci utíkají do bezpečí společně a pohromadě a měli by i společně a pohromadě recallovat. Sayator má ten pověstný dominus. Hele, je tady tempo reset před dalším Drakem, měli by to stíhat, měli by tam dojet. Výbornou práci udělal Welcome, to je jedno, že umře, ale on koupil tolik času,
Díky tomu tam získala Esuba dva inhibitory. Tak se můžou Esubáci rozběhnout k tomu Drakeovi, který teďka běží. Možná je outplayed, ale oni to asi budou nechávat. To budou nechávat a prostě zkusí maximálně flipnout tu Barona. A Esuba říká, hele, tak si klidně i vem toho Drakea, nám je to jedno, jdem rovnou pro toho Bargla. Seator tak ten popoje do minus, protože mu samozřejmě končil. A nebo že by jenom čistili? Aby tam náhodou nebyla outplayed. Jo, tak to ještě vícej. Esuba si to zkontrolovala. A teď teda půjde klidně, buď midem to rozšířit, nebo fajtit toto Drakea, nebo si řekne, hele, my Baron, nenašte, jdete pro toho Drakea, Baron by měl být free, odplejt vezmu draka a v tu chvíli už Esuba bude na půlce toho Barona. Je to tak, oni stíhají přeběhnout docela najisto, protože drak umřel hodně rychle, zatímco Baron se spawnul před pár vteřinama. Esuba ale reálně stejně chce raději fightit, to znamená, koho by ultí Seator. Stále čeká, má Vi ult, Lindgarde by měl být ten cíl, ten má ale stopoče, to není optimální, to stejný Vi. Seator to přesto možná zkusí. Čeká, Jake nakonec canceluje tady tenhle ten call. Byl to ale sympatický pokus, když Esuba věděla, že nestíhá obnovit právě, protože pozdě backovala a pak běžela stopside, aby si prvně zavrdila Barona. Tak hold je lepší to pustit a toho draka obětovat, protože to nemá zase tak velkou váhu. Jurejhu, která tohle Hungrypan na mol trefit, Senátor trochu v problémech, přichází stopoče použitý na ten důležitý spell, což v tomhle případě byl charm od Ahry. Senátor ale musí flashovat, protože koupil kvůli tobě ten tvůj Magi. Luke znova na Rennyho, ne úplně optimální situace, ale máme prostě máme kůdelny. Problém je obrovský vigil. Padáme do GA a jako první umírá Denny. Jake ale stále žije, ještě je tam, je tam Seator. Otočíná Seator, to navíc začíná kropit. GA s dobrým charmem, Jake má co dělat, aby přežil. Teleport do enemy báze a Esuba si jde pro finish. Esuba jde pro svoji šanci na playoffs play-in EU Masters. A mám pro vás dobrou zprávu, protože první challenge Esuba zvládne, Italové padají. Splněno, krásná práce, Seator prostě odmítal tuhle hru Italům nechat a Esubu poslat domů takhle brzo. Magi tam byl, 18, tak let's go. Máme vítězství českého týmu dneska, opět je to Esuba, která poráží outplay, teď porazit Řeky a doufat, že to outplay nenajdou proti SK Prime. To by byl průšvih a byla by to docela smutná černá kaňka takhle nakonec, protože přece jenom Esuba by to nakonec neměla v těch vlastních rukou a mohla by ta prohra proti Outplayed včera strašně mrzet. Ale já mám radost, že Esuba doručila. Včera si to prostě Esuba jenom zahodila, dneska ukázala, že Outplayed má porážet. Odpouštíme jí tu BO1, doufejme v pomoc. SK Gaming Prime, tam je ten problém, že SK Gaming tak budou mít už nejspíš ten úplně, nebo mají už ten jistý postup, že jo, takže tam se můžeme obávat. Hlavně tam je jistý ten postup z prvního místa, pokud porazili Řeky, to já teďka úplně nevím, protože ta hra byla šílená ke konci, tam byly nějaký base racy a tak dále. Takže možná se teď dozvím do sluchátek, jestli teda SK Gaming Prime porazili právě Fantasmu. Ale hlavně, že Esuba půjde proti Fantasmě, další zápas, jestli vyhraje, tak bude prostě doufat. That's it. A pak bude, když tak, ten tiebreaker. To zmáknem. Jak nic. Nikam neodcházejte, budeme pokračovat s běsilou jízdu Esuby do playoffs play-inu. Hned budeme zpátky.